Ahojte, dneska si budeme povídat o F1čkách, tedy o autech. Před sebou mám balíček 50, teda krabičku, 50 box, 50 balíčků samolepek. Je to pro sezónu 2021, ale je tam spousta nálepek, které jsou aktuální i dneska a navíc. Ještě tam můžete najít Kimiho Räikkönena, což je pro mě fajn, protože Kimiho Räikkönena mám moc rád. My si zkusme, otevřeme tadyhle takovýhle paklík, asi 20 těch nálepek nebo balíčků, abychom se podívali. V té sadě je to dobrý, že tam je jenom 232 nálepek plus 6 limitovaných, který najdete zase jenom ve speciálních balíčcích. Navíc tahle ta série je hrozně fajn tím, že díval jsem se, že se u nás různě prodávají za 35 korun, já je mám za 30 korun a je v tom 10 nálepek. A když si spočítáte, že jenom 232 nálepek je do toho alba, tak by se to dalo pozbírat docela rychle a no úplně jednoduše. Ono to sbírání nikdy není jednoduchý. Podíváme se teda, jaký jsou. Jsou tam hned tři formáty různý. Jo. Je tam vždycky v balíčku je jedna, tady ta velká, tady mám, to jsou F2, tuším, ne, Formule 1, Antonio Giovinazzi, no, nevím. Pak jsou tam klasické velikosti těch nálepek, jako známe třeba u Panínek nebo u fotbalových topsů a navíc tady jsou lesklí Carlos Sainz, tady máme dva buráky z F2. To může být zajímavý jako nováčkovský. Potom jsou tady normální velikosti. Tady těchhle z těch, no, tohle asi nebudou patřit dohromady. To jsou takový jakože půlený nálepky. A ještě, a tady máme Sergio Pérez na normální. A pak jsou tady takovýhle podlouhlý obdélníkový formáty s těma formulema. Jedna hezčí než druhá. Ty nálepky jsou takový jako jednoduchý, takový jako papírový, ale co byste chtěli od takovýchhle levných nálepek? Říkám, když si vezmete, že to stojí u mě 30 korun balíček, tak to máte 3 koruny za nálepku. To jinde, v jiné sérii prostě nenajdete. Lewis Hamilton, velký, paráda. Jo, tak to je ta jedna velká, co tam je, krásný logo Ferrari mezi těma stříbrnými, a tady je logo Formule 2. Tady máme půlku Ferrari, půlku něčeho, Sebastiana Vettela a tady zase jsou čtyři ty formule. Vidíte, že jako Alpine, Ferrari, toto je co? Toto je Alfa Romeo a tady máme Aston Martin. Jedna hezčí než druhá. Musím říct, tak kdo má rád autíčka, kdo má rád F1čky a navíc to je taky odvětví, který se začíná čím dál víc sbírat a Kurt Russell, teda George Russell je tady na té velké, pak tady máme Daniel Ricciardo, Red Bull Racing, kousek Aston Martinu, jednu polovinu, toto je Alpine, druhá polovina, Yuki Tsunoda a zase ty monoposty, krásný. Nevím, jestli vůbec má smysl rozdělávat toho víc, protože jste zhruba už vidíte, jak to vypadá. A i když jsem otevřel jenom čtyři balíčky, tak je tady docela dost kartiček, vlastně čtyři balíčky, 40 kartiček, takže fakt to sbírání je tady příjemný a levný. Carlos Sainz, já to dělám u babičky na dvoře, natáčím a nejenom, že tady teďka cítím kouř z naftového nákladňáku, ale možná slyšíte i rachot z něj. Esteban Ocon a William Racing, nějaký logo, Alfa Tauri, a teď nevím, Alpin, asi jo, Alpin, Daniel Ricciardo, a jedna, to je co zač, to je, jo, Aston Martin, Alfa Romeo,
Alfa Romeo a Red Bull. Takže nevím, jestli to je Verstappenová nebo toho druhého. To je Sainz? Teď nechci kecat. Fernando Alonso, to je jeden z té staré gardy s agresivním stylem jízdy. Toto jsou F2. Zase je možnost, že by byl zajímavý nováček na tom nějaký Valtteri Bottas. A zase poloviny těch různých, toto je Ferrari, jasně. A tady ho mám, Kimiho Raikkonena, ten už v sezóně 2022 tuším není. Alpine, Haas, taky Haas, a tohle to je co? To je Mercedes, jasně. No tak 50 nálepek z pěti balíčků, to je sakra dobrý, si myslím. No a co se týče ceny, asi by vás to nemuselo nějak zvlášť tady v tomhle případě zajímat, i když nikdy nevíte, jestli se třeba tadyhle tenhle ten Verstappen nebude prodávat za 100 koruny. Mick Schumacher, Les Clay, Lance Stroll, tak to vidíte, v každém balíčku jsou dvě ty stříbrný lesklý, minimálně jedna ta velká, no a pak se to tady opakuje, tady tyhle ty Carlos Sainz, vždycky jeden portrét a čtyři monoposty. Ještě si jednu otevřeme a to si myslím, že pro ukázku bohatě stačí. Abych pravdu řekl, nemám album, ale tohle to bych si docela i rád vylepil. A docela by mě zajímalo, za jak dlouho bych to zvládl vylepit, pozbírat všechno. Alpin, kolik by bylo potřeba boxů k tomu, ale vemte si, že tady mám box z 50 balíčky, to máte 500 nálepek a v té sadě je jenom 232 nálepek. Ty limitky se dají sehnat jenom ve speciálních baleních. A je jich kolik? 8 nebo 6? Teď nevím přesně. Myslím, že 6 limitek je tam jenom. Valtteri Bottas, další monoposty. Haas už tam byl. Tohle taky. Mercedes. Tak ještě jeden. Dobře se to rozdělává. Je to fajn, fajnový. Jak říkám, a nebo třeba tatínci, klukům, ale krásný Lewis Hamilton, tady zamyšlený, že poslední velkou cenu prokoučovali kvůli pneumatikám mokrým, který nenasadili včas a díky tomu prohospodařili opravdu dobrý umístění, by z toho mohlo být jinak, Sergio Perez, Williams, Nikita Mazepin, ten tam snad ani už není. Red Bull, Alfa Romeo a tady máme další Mercedes. A to vím, že jsou tam ty Mercedesy jakože čtyři ty fotky takovýhle, těchhle z těch Mercedesů, vždycky dva jsou Hamiltonově, dva, to je Bottas s ním jezdí, mám pocit, teď nevím, pletu si to. A takže dva a dva vždycky z té stáje po dvou fotkách. No vemte si, že ono tam ty tváře a ty formule se tam opakují, protože tam není tolik jako týmů jako ve fotbale nebo v hokeji, že jo? Ale je tam jenom pár, 12 těch týmů, 24 formulí, no tak co to je, že jo? Tak proto jsou tam i ty F2, ze kterých může vzejít nějaká další hvězda Formuli 1. No tak ode mě všechno, můžeme se rozloučit tady s tím pěkným Hamiltonem. Já už jsem si předtím rozdělával, abych věděl, tak jsem si rozdělal těším dva nebo tři balíčky a tam jsem měl taky někoho pěkného, ale toho teďka asi nenajdu, protože a jo, snad to najdu. Tak koho tam mám? Ne. Tak to jsem nemyslel, jakože na tom velkým, ale myslím, že jsem tam měl Maxe Verstappena, ale nemůžu ho najít teďka, takže Max, už ho tady vidím, ne, Lance Stroll,
Tak kde ten Verstappen je? Kam se mi schoval? No, není tady. To ale nevadí. Bude tam jiný zase. Ale jestli máte Verstappena rádi, tak bych ho měl najít, že? Aby... Jo, tady je, už ho mám, takže ty dva bůráky dám vedle sebe. Jeden na ležato, jeden na stojato a dohromady jsou to legenda a hvězda největší současná. Ode mě všechno, mějte se fajn a na kanálu Czech Cars příště zase. Čauec.